Zdar prozemštění, tady je Čerin.cz a já vás vítám u druhého dílu stavby mapy Castle Wars 2. Tenhle ten díl bude spíš jak, nebo je to spíš takovej důkaz toho, že jsem na stavbu nepoužil World Edit ani Voxel Sniper. A asi nebude moc záživný, protože tam budu jenom kopat, ale když už to chci mít celou tu stavbu nějak zaznamenanou, tak prostě musím natočit všechno. A já vám tady přeju pěknou zábavu.